Čau, já jsem Nelly, vítejte u tohoto videa a dneska je to 12. díl naší Minecraft Survival série. A já jsem před chvilkou dokoukala díl od Ondry, který dneska vycházel, už vyšel dávno před 33 minutami konkrétně. A viděla jsem, jak tam umřel a co se mu tam stalo, víznázorná ukázka. Ty vole! Já to nevím, jak funguje, ale hlavně jak říkat ty nedr... A i přesto, že mě teďka naštval s tím videem, že vlastně Minecrafty pravidelně vycházejí ve dvě a o 3/4 na 4 jsem zjistila, že Minecraft je nahraný a nic není hotové, že on si to vlastně v noci sestříhal, vyrenderoval šupotu na YouTube a tím to skončilo a pak už radši ani neodpovídal a ani o tom nemluvil. Tak jsem si řekla, že i přesto, že jsem na ně naštvaná, tak mu nějak trošku pomůžu s těma věcma. A vlastně já jsem 15 minut před čtvrtou hledala písničku, třeba 5 až 10 minut, dělala jsem název, dělala jsem popisek, aniž bych cokoliv věděla, tu písničku jsem třeba hrozně dlouho hledala, protože mi to nechtělo žádnou najít, až pak jsem ji teda našla s Shazamem. A ani mi radši nedopisoval, miniaturu jsem musela narychlo dělat, i přesto, že jsem prostě si zrovna barvila vlasy, jo. Takže, což jakože domácí barvení, jo. No a každopádně i přesto, že mě takhle naštval, tak jsem si řekla, že to pro ně udělám a nějak mu s těma věcma pomůžu, protože minule v tom nedru uhořel, jak jste mohli vidět. A já jsem vlastně minule našla v těch Českách hodně ironů, hodně iron nuggetek, tak jsem si řekla, že hej, nazbírala jsem to fakt hodně, vybrala jsem na všechny české, ono jsem vybral všude jednu. S tímhle plánujeme velké plány, dneska s tím snad začnu. Na stáje kašlu, tohle je přednější. A tak jsem si řekla, že mu udělám také menší překvapení, no. Jako fakt můžete vidět, že těch ironů mám hodně a z tohohle, když si teď udělám irony, jo, tak. Tak 26 ironů, budíš. Jo, já tu mám nějaké irony, tak. A našla jsem tam minule nějaké zlaté věci, které nevím, kam jsem teda dala. Asi jsou, nejsou tady, ale našla jsem tam předtím nějaké. A buď jsem je tam nechala, anebo jsem si je tu někam schovala, ale pravděpodobně jsem je tam nechala, jestli nejsem někde tady. Toho fakt jsem nedru ztratil hodně, co jsem tak viděl, jak uhořel a to mi ho trochu líto, i přestože jsem na něj naštvaná, no. A, takže já tady udělám, vezmu si nějaké ty goldy, aby mohl do toho nedru příště, vezmu těch 8 goldů. A já nevím, udělám mu tady třeba boty, aby mohl příště do toho nedru. Kam mu to dáme? Někde, kde si to všimne, takže asi sem. Thank you.
A nechám mu tu jednu cedulku. Tak. Ne, ne, cedulku si nechám na příště. Já doufám, že on mi jako někdy třeba takový dárček taky dá. Ah, můj bože. Když ještě dám takové dáčky, tak se vysmím v tvůj posteli. Tohle video nevíde dřív, dokud Ondra nebude točit svůj díl, takže ho přemluvím, aby ještě během týdne točil svůj díl nějaký. No, a to tajné překvapení si nechám na příště. Dneska vydesignujeme portál. Vydesignujeme.
myslím, že je dobrý. Taky upozornění třeba pro Ondru, že hej, probíhá zde rekonstrukce, tak jako... tehlíny. Už nám došly půl bloky. Ale já si myslím, že jsme toho v dnešním videu udělali dost. Udělali jsme portál, udělali jsme na Ondrej dárček, udělali jsme ty střechu. Možná to bude trochu kratší oproti jakémukoliv jinému, ale tím pádem nevím co. Do příště máme v plánu jít hledat něco a tam tu hromadu trošku dodělat a potom se zhruba 17. rozvíte, co jsme plánovali, co to je za tajný plán. A jestli tady do toho videa dám ještě nějakou vsuvku třeba nějakou nebo tak, tak to teprve uvidím, že bych třeba ještě něco málo dotočila. Ale z mojí strany je to teďka vše. Dejte like, odběr, můžete i náš Instagram, na náš Discord server, můžete napsat něco hezkého do komentářů, sdílet toto video. A mějte se krásně a čau čau.